Arm yourselves and take defensive positions on the bridge. Galahad, your command. Let's go. Sir Galahad, the carriage carrying Lord Hastings was hit in the middle of the bridge. We're not sure if anyone's alive. Lucan and Egrain Percival, with me. Hastings may still be alive. We must reach him. Nice! Wipe every last rebel off this bridge! Shotgunner spotted! OK, takže jsme tady u téhle střílečky. A tohle to bude zatím největší střílečka, který jste v téhle hře viděli. Takže jo, dneska to bude nabitý. A ty vole, tuto revolver je teda boží. Ty vole, ten revolver je boží. Tak jo, jdem vystřílet ty skurvený rebely. Zdarec. Tak je. Ty vole, jsem si vás nějak nevšim. Ahoj. Ježišmarja, asi jsem mrtvej. Já jsem to rašnul a oni mě zabili. Vem si absint. Dej si absint. Dej si absint. Jo, zvedni se a zdrhej! Zvedni se a zdrhej! Do prdele! Zdravíčko, Minecraftáci, já jsem Rozumí. Vítám vás v 7. dílu. Jo, ve, to je určitě 7. dílo. Z hry The Ogre 1886. Takovýhle cancer začátek. Já mám tam ještě hodím granáta a jdu se věnovat tu tomu. Čau, vole. Ej, a ještě jednou. Ej. Tak, takhle se mi to může. Zdraví. Pěkně. Je to 7. díl, určitě. Musí to být 7. díl. Už je tady těch dílů trošku víc. A tu ta revolver likviduje jedna za druhým. Teda, to je lahoda. Akorát už mě sady, že do ní nemám tolik náboru. Už to nebudu rašovat, nebudu, budu slušný občan. A jdu to vzít tam tudy. Tak, vezmeš to takhle, jo. To mě nikdo tady nebude čekat. Hej, náboje, jo, už je náboje, nice. Počkej, tak já si to revolvera vystřílám teď, vystřílem. To nevím, co tam dělal. Do prdele, nehodí ten granát. Zemní. Ty taky. Tak pojď. Tak pojď. To musím střílet, jinak jsem mrtvej. Co to? Kloboučníku! Tak. Ještě někdo má se mnou problém? Ještě kurva někdo. Do prdela jsem ho netrfil. Okay, tak beru náboj. To bylo fakt super, tolik nábojů, 6 nábojů. Já myslím, že mi to doplní jako celý, ale pohodně. Hej, tam jako nedostřelí, no proto. Tak, granáta si vezmu. Teď tam nikdo není. Ten revolver je úplně úžasný, ta nejlepší gana na světě, akorát teď nevím, kudy mám jít. Hoši, můžete mi poradit? Hej, vy všichni míříte tam, ale jako já nevím kam. Jak to mám sakra projít? To je jako odpálit ten kočár? Tak jo. No proto, proč? Proč se to neudělali už dřív, ty vole? We need to get Hastings out. I'll cover you. Lucan, Egrain, on my mark. Pull him out when I lift the carriage. Understood. Ready? Tak dáme. Now,
Dobrý, tuto týpka jsme zachránili. To je ta muslimka! Tvě zabij! Pojď sem, ty svině! Vidím muslimku, musím ji zabít. Kde je ta vaše muslimka, do prdele? No ty jsi ještě víc skočil na ten granát, no tak kde jí? Galahade, ty jsi fakt ty vole týpek, ty jsi chtěl napít toho absintu, viď? Je to je hned jasný. Ty zmrdere, myslíš to? Tak ještě jsem tě zabil tak uchvatně, aby si nic necítil vole do hlavy. To si mě střelil do koulí. Nebo jsem tě měl střelit tím jako tu ty. Hej, počkej, a teď. Já vás všechny tak rozstřílím, vole, pojď sem, až ty tuto. To. Taky možnost. Ty vole, ne, už ne. A co čumíš, vole? Tady jsi svýho. To jsem jako zabil? A co? Tu ještě někdo? No, jsou tu. A jsem to letku, no tak ne. A chci hetku, ne, já mu střelím klobouk, ale prostě do něj nestřelím, do té lavy. Tak si nasar, vole. Tak, takhle to rašnem, je tady něco, co by mě uchvátilo, z čeho bych byl nadšenej, ne. Takže zahrám si na Outlast 2 demo. Uj. Teď mi někdo rozsekne, teď mi někdo rozsekne koule, ne? Jako to bylo v Outlastu 2. Tak ještě jednou. To ty už z toho jako nevídou, no proto. Nejlepší by bylo, kdyby to byl double kill. Co? No proto, už konečně. Understood. Tak, tuto taky zabiju, ale tím granátem, je ti to jasný? Takhle tě podhodím, vole, debile. Ještě jednou. Jo, už je mrtvej. Mám ještě jeden granát víc. Ale na tuto si dávám bacha, to mě tady nějak přeskočil divně. To jsi byl ty, jo? Co? Že? Oni rozebírají střeva, jako? A ono mu to ustřelilo hlavičku? No, ňoňo. To bylo moc pěkný. To už nemám šanci dostřelit. Nasi. Ale možná takhle to dostřelím. Jo, takhle to pak dostřelím. To už jsem neměl šanci zabít, to už by bylo moc dlouho. Já zkusím tuto brokovnici, ona mě fakt zajímá. Já mám asi orgáč. Ty vole. Kde jste? Já vás jdu si pro vás, ty vole. Ještě někdo, kdo chce kurva mít se mnou problém? Ale jdu si pro svoji rozparovačku střevu. Jo, nejlepší jméno na světě, rozparovačka střevu. To nepřeskočíš? Tyba, ono mu to fakt ustřelilo nohu? Tak to je fakt brutalita jako tuto. A mně se to líbí. Uvidíme? Jo, zase mu to ustřelilo nohu. To má jaký granátomet, nebo co to je? Přesně tak.
Zabili ti bráku, tak... Ty vole, co to? To je tak úžasný, tu ten fight. Já najdu tolik nových zbraní, to není možný. Mám nekonečno náboje, jdem to solit. Střílím jak negr. To jsou jatka tuto, to jsou naprostý jatka. Všude tady budou vidět střeva. Všude tady budou střeva. Normálně fucking padají končetiny, ty král, to je masakr. To jsou naprostý jatka tuto. To je úžasný. Když to do někoho napálím, tak zmizí úplně. Ne, ale zmizí mu trup, ok. Nabijem to. A když to kloupe, oh, ty puč. Začínají tu ty kočáry a takhle. Ty vole, tak to jsou dobrý detaily, že to můžeš všechno zničit. Tyjo! Neodkládej to, to je miláček, tu ta zbraň. Tak. Tyjo, toto si vychutnej, zabij ho, uřízni mu koule a dej mu je k večeři, to si pak vychutnej. Jo, kde je Indiánka? Kde je Indiánka? Where is she? Where? Tell me. Já jsem si dal na to fotku, protože to byl fakt skvělý výraz. Vojčapo. Ona se tam jako vážně schovává někde. Sir Galahad is near the east end of the bridge. Stay on him until we can get to his position. No jo, prosím vás. Dobili jsme ho tam. Na srdci. Tvoje Galahad už nemá slitování s tím. No fakt ty vole. On se s nikým nesere. Hej, jsme v bordelu. Snad to nebudu moc vystřelit. Ne, já to nemůžu vystřelit, to je taková cena, to je důležitý. Tak hlavně tady nejsou žádný kozy, prosím. Prosím, ať tady není nic, co by musel vystřihávat. Leonora! A drink! A drink, goddamn you! Ty jo, mě fakt už... Na straně na celý svůj život. Absint! Ne. Ten zase sebe kopl docela. Ne, on fakt si nechal absint, takovou zelenou sračku, ty vole. Oh, ta zelená, jo. Těch 80%, ty vole, jo. Jo. Lepší jak okena, Jako sorry, ale to nejsou fakt přehnaný reakce a to... Já tuto nehraju, já jsem fakt překvapený. A je tady muslimka. Ale fakt za moje možná můžete říct, že to jsou přenomní reakce, ale on si kola objednul absint. Tyve, tuto video musí mít spojito s absintem. Prostě tam musí být video o absintu. Answer.
You'll have to excuse me if your offer doesn't entice me. I don't respond well to threats. Do it. Then you have no use to me. Do your worst. So much animosity. Вы не сок двое чата. Ты вот две муслимки. Почки ворома таки блядь. Hej, jsi ožralý Galahade, nemusíš mi říct, ještě se zabiješ. Devi. Muslimko. If it keeps you at ease, you can keep your gun pointed. But I am the one you see, not her. We have much to discuss. Let us find a more private setting. Já furt tomu nemůžu věřit, že vážně si objednal absint. Kašlu mi nějakou miniaturu z týhle hry. Já prostě dám na miniaturu prostě absint. You seek to avenge your friend Mallory. Do not presume to speak his name. He was betrayed. You've all been betrayed. Betrayed. By whom? The men you call masters. The Order of Knights calls no one master. Not even the Queen. You are an empire of bootlickers groveling at the feet of the mighty United India Company. Guard your tongue, woman! Your honorable corporation spreads the very scourge you have so valiantly sworn to fight. Rantings of a fanatic. You seek the wrong enemy. We both fight the same evil. Why should I believe the word of a rebel and an assassin? We are more alike than you think. We have nothing in common. Do not allow your friend to have died in vain. Enough! Ty vole. Tell me why I should not kill you. Nezahrávejte si s Galahadem, je kurva ožralý. There are things worse than death, Knight. Much worse. And if it is mine you seek in your misguided quest, then so be it. My death is a worthy sacrifice. Do you deny the attempt to kill Lord Hastings? He deserves to die along with every one of his collaborators. Then you expect us to just step aside while you carry out your campaign of terror. Things are not as they seem. The company's secrets are well kept, even from the Order. Secrets. Něco tajné? I do not have time for games. There is little I can say to sway your convictions. But there are things I can show you to give you the explanation you need. Your answers await at the company's docks in Blackwall Yard. But we must hurry. You had better be right. For your own sake. The underground tunnels would lead us to Blackwall Yard. Okay, ty jsme se s kamarádili s muslimama. Until I say otherwise. Ještě učili, to je jedno. None of them are innocent. All the same, you will abide by my rules if you expect me to follow you. Very well. Hanging up your colors so soon? The Order cannot be seen as having any party. Myslím, že jsou na máma zbroj. Ajajaj. Za nás viděla. A my jsme teď jakoby zrádci, když jsme s rebelama.
to je plot twist. GTA 5, San Andreasko, Zaklínač, Trojka, Dark Souls, a dělám si prdel. Zeptá se, jaký hraje hry, tak se mi to řekl. A teď uvidí tam ten absint a řekne si, a kurva. No jasně, už tam leží, jak tam je, ty vole, taky. A teď se napije a chcípne tam. Ale jaká to je značka? Ne? Ty to asi neznáš, no? Jak to sakra mohla vidět přes pult? To není možný, to je nějaký super hrdina. Ano. Je to fucking zrádce. Pardon. Doufám, že jste se nalepli. To je nějaká velmi drahá značka absintu. A ona jim to teď řekne, tak budem zrádci a oni nás nakonec popraví. Jestli se nemýlím, tak je to furt... my furt hrajeme v minulosti. Takže musím asi vzpomínat, co jsme dělali, no, a teď nás nějak musí chytnout. OK, já si myslím, že pro dnešek bylo absintu až, takže uvidíme se u příštího videa. Doufám, už nemáme u sebe absint, takže teď to bude mega hardcore. Tohle videjko se rozloučilo tak trošku s absintem. Minutu ticha pro absint. OK, já nevím, já jsem si to nepočítal, prostě hádám, že teď nějak to byla ta minuta. Takže jo, tam se jako se teda rozloučil s absintem, všichni pro něj s Bohem. A jo, uvidíme se u příštího videa, já si myslím, že dneska to bylo fakt až. Jsem úplně nahypovaný, že sakra objednal ten absint. Uvidíme se u příštího videa. Pokud byste mě chtěli podpořit a tohle video se vám líbilo, tak dejte like. Pokud byste mě chtěli podpořit, já si to budu neskutečně moc vážit, když mi dáte odběr, děkuju moc. A nejlepší věc, kterou byste pro mě mohli udělat, je, že videjko sdílete, to vám děkuju úplně neskutečně moc těm lidem, kteří ty videjka sdílejí. Doufám, že se vám videjko líbilo, uvidíme se teda u příštího videjka. A zatím čau vec abstinťáci, čau vec, nebo spíš abstinenti. Jo, všichni jste abstinenti, takže čus abstinenti.